dnešním videu vám ukážeme naši novou Ender farmu. Jsem tady společně s Mejrosem. Čau čau. Čus, čus. A my vám jdeme rovnou ukázat. Když vlastně přijdete, tak tady máte takovou tobogán. A tu potom máte most, ale my, protože už máme elitry, tak tu lítáme. Tak a vlastně tu potom máte základ, kde tady na tom se spawnují endermani s tím, že tady máte prostě tunel. A jak můžete vidět, tak enderperly to vynáší. XPčka taky, když to tu začnu sekat. Se to vynáší i docela lagy na serveru, ale to nevadí. No, jak můžete vidět tady během třeba, co vím, 10 sekund jsem získal tak kolik 6 XPček. No, takže jako ještě na náš mending, protože vesničan nám ho prodával za jeden emerald, tak knížku se to fakt vyplatí. Wow, říkám, to tam nejhorší. A když se podíváte, tak tady je střed elitry, a jo, je jich na mě docela dost nasraných. No, takže takhle můžete projít potom endermany. Tohle by bylo z tohohle videa vše a doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak dejte like, odběr a do komentářů napište slovo meloun. Čus.